odreportovat během následujícího roku a půl nebo dvou let a zároveň během té doby připravit revidovanou nebo aktualizaci tého strategického dokumentu, který by měl být sloučený. Vlastně odpovídá to článku 6 úmluvy CPD, že každá smluvní strana by měla mít národní strategii a dohodou nebo součástí té dohody o tom globálním rámci je to, že hlavním vlastně implementačním nástrojem nebo nástrojem pro plnění toho globálního rámce na těch jednotlivých regionálních úrovních nebo národních úrovních jsou právě ty národní strategie. To znamená, že ta povinnost transponovat nějakým způsobem ty globální cíle na národní úroveň, tak ta je daná v podstatě tou dohodou a je teď na nás a na každém státu, aby to reflektoval. Samozřejmě máme tu výhodu, že naše legislativa je jako velmi pokročilá, stejně tak jako legislativa EU a budeme muset mobilizovat hlavně ty zdroje, což si dovolím nechám na paní náměstkyni, aby se k tomu vyjádřila, ale za nás samozřejmě to bude znamenat i diskuzi o tom, jak můžeme přispět i do té rozvojové práce, protože tam samozřejmě taky máme nějaký handicap vůči ostatním, ale tam ty ambice samozřejmě musíme mít jako odpovídající a reflektující jakoby pozici ČR na té globální úrovni nebo na tom globálním poli. Jo, protože samozřejmě ty zdroje, které se tady vyjednaly v rámci toho trade-offu, ty finanční prostředky, které z rozvinutých zemí půjdou do těch rozvojových, tak jsou enormně vysoké a my bychom taky měli najít nějakou cestu, jak k tomu přispět a jak podpořit ty rozvojové země, zejména v Africe, aby byli schopni aktivně přispět k plnění toho globálního rámce, což je samozřejmě klíčový předpoklad, aby ty biodiverzity hotspots, ty klíčové areálové státy opravdu byly schopny tu dohodu nebo ten rámec splnit. A tím bych se teď omezil, protože věřím, že bude nějaký prostor v diskuzi a nerad bych tady okrádal další panelisty o jejich prostor. Takže děkuji vám za pozornost a děkuji se o